Tak z Ořechova by mohli jezt. To už je jedno, to vyřešíme. Na jaře. Na jaře. Na jaře. Na pajlovky probíhalo samostatně, ne? Oni jezdili do Zlína. Dneska to nejde. Já si můžu tím počtou, já si myslím, že ty kvóty a ty počty těch postupujících jsou vyvážené na oblasti. A jediné, co si myslím, že ještě možná mohlo být řešení, ale není to na mě, je to na vás. V případě, že by se opravdu podařilo jakoby vodňáky dostat na Horňácko, ze Strážnického do Horňácka na Strážnice a tak dále, tak já sama osobně bych se přimlouvala, protože na to Veselsko bývá strašně moc, strašně málo něco, že by se eventuálně mohlo spojit jako do jedné soutěže, tak jako mají Radišťko, Brodsko, Strážnicko a Veselsko. Jestli o tom nechcete uvažovat. Nebo to Veselsko bude strašně handicapované tím, že to zůstane jako drobek. Jako určitě bychom se o tom mohli pobavit, ale na to nevím. Berte to, ne, berte to pro příští roky jako jednu možností, protože tak to Veselsko je v podstatě odřízlo. Pravdou je, že Strážnicko je proti Strážnicko je jinak proti těm ostatním regionům, svým způsobem velice malé, protože jsou, je to 9 Strážnice kolem 8 9 obcí. A Veselí, to je na tom teď podobně, protože vy jste totiž původně měli jako Slovácko, protože by to bylo o Slováckou stůl Slavka Holabého, původně se jmenovala Přehlídka, proto my, když jsme založili ve Strážnici, tak to už tak jsme si napsali jako, že Strážnická Přehlídka zpěváčků a v současné době, jestliže odejdou děti z některých slováckých regionů a zůstane vám jenom nejbližší Veselsko, tak je pravdou, že asi těch zpěváčků budete mít málo a my taky nikdy nemýváme moc, protože opravdu... Když byl by to přímo zpěvá ty regiony vlastně. My se nad tím určitě zamyslíme, ale letos to tedy ještě nebude. Asi, tam jsou děti ze Žeravin, že? Se strany tak je tam nevěděl. No právě, že ze Žeravin třeba jedna, ale... Došli na Horňácku, mě došli na Horňácku a říká, co to chcete. Nevěděl, kdo se ví. Právě, že vůbec patří do výsledky, protože my máme Petrušku, Rozhodovalo to tady na děti. No, rozhodovalo tady na děti. Jezdí se, jezdí se. Máme ještě k tomu něco, já bych teda, můžu zase já. Mě se nerozumí to, že to děcko prakticky bude zpívat ten tu jednu pěstničku o těch určitých slokách. To znamená, že tím pádem jsme na Horňácku odborali hromadu dětí, například to tatínek Pavlíka, Janíčka Pavlíka došel za mnou a začal mě hadávat také, kdo to tam dal, já říkám, takové jsou bohužel pravidla, tak bychom se měli zamyslet a změnit trošku to, protože to dětko, Horňácké dětstvo skutečně v té pěstní slova dovede se zahrát, jo, rozumíte? Zaspívá jednu pěti na druhé a... Na to nepřistoupíme, něco takového bychom omezovali to dítě. Jo, jestli si udělá svoje a dá si tam dvě písničky, každý normální zpěvák si je kombinuje a zpívá. Ty děcka berou si je jako vzory. Tak normální dobří zpěvák si to dělat můžou a těm dětskám to vemem. To já si myslím, že té porotě to vůbec neuškodí, nic se jim nestane. Takových Pavlíků potřebujeme stovky a on... On skutečně řekl, že tady stovky. To je pro mě dost smutné, že? Korporátor. Já to mám jako koně, to je jasně šikovný a snažím se také, aby vyrůstal. Já jsem se tam, v čem je problém? V čem je problém? Tu písni o několika slokách, jako, ale nevím, já v tím nevím problém. Já jenom vysvětlím, jakým způsobem vlastně ty pravidla vzešly vlastně z poroty. Jo, my tam jsme na to reagovali jako problém samozřejmě a cílem je nějakým způsobem to ujednotit, jo, protože... Proč?
Proč? No protože když budu mít i od vás, že jo, nebudu to respektovat, tak u nás narazí. A já, nám je líto, že v tom případě prostě ty děcka nebo neposlouchají. Ta porota prostě je v tom, toho se snažím spravedlivá, aby teda ty pravidla byly jednotné pro všechny. Jako, jo. To je jeden na základní důvod. Jako. A nejhorší je rodič, který je nespokojený. S tímto. Ne, jako já teď to je naprosto pragmatická věc, jako já... My samozřejmě... Hrbrol není problém zahrát písničky za sebou, že? Ale musíme chápat to, že ty pravidla by měly být jednotlivé, aby je jednotné, aby to bylo prostě spravedlivé vůči všem. Jako, Porota uslyší v první sloce, jako jak to dítě zpívá, jaké má nadání, ve druhé sloce si to potvrdí a ve třetí sloce hraní nemusí vlastně už být, si to může ještě víc utvrdit. Ale proč dál jít do dalších písniček? Samozřejmě, když to děcko vystupuje někde, nech zpívá šest horňácký, nebo zároveň tři horňácké, rozumíš, to je jedno. Ale na co? Tak vyberu mu písničku jednu, která mu nejvíc sedí, eventuálně druhou. Vlastně, to bylo jako omezování tady toho dědětí. Teď jenom už je úžasné toho u toho malého Pavlíka, když on vám nestojí ani my do toho ani. Jo? A to dělá dětská normální. No dobrý, ale ten jo, čili... Že o tom můžu udělat mezi první druhou sloku. Ale to ty pravidla přece neomezují, aby třeba si dal třetí sloku o tom, víš, jo, nebo domodroval kamkoliv. Přece tam není žádné omezení v tomto smyslu, já se tady jsou jenom jenom. Já jsem studovala etnografii a vlastně jedna z takových základních myšlenek je podporovat tradici, aby pokračovala v tom nejpřirozenějším projevu. A právě to, co říkáte vy, tak to se mně zdá, že je nejpřirozenější. Na Horňácku se opravdu písničky po jedné, po dvou slokách střídají, ale jsou zase dolňácké písničky, které prostě zpívají, já nevím, 5-6 slok. A takže proč v tomto vidět nějaký problém? Já bych to teda tak jako takto nechávala. Protože jsme tam narokovali naprosto nepřirozenou věc, a to je soutěž. No, to je ta nejnepřirozenější věc. Protože... Ale to nebrání té soutěži, já v tom nevidím, že brání ale, soutěži. No ale tak jako soutěže o tom, že všichni by měli být stejné podmínky. A to nesmí musel proti nepřirozenější, co se to vidět. Ale bohužel v dnešní době soutěžení je jedna z takových osvědčených principů, jak něco nahudit, vybudit toto zájem. No. Samozřejmě, když to bylo nesoutěžní, tak až šli ti kluci jedinou, tak se zabekali ten, který to moc neuměl. Ale nikdo na to nehrál, protože v tom dřevu to asi nebylo až tak poznat. Ale v té soutěži to je úplně jiná situace. A taky narážíme na časový faktor. Jestliže tam 35 dětí a toto by udělal každý, tak znamená lidé do sedmi. Každý to nechává. Já bych to nechal na tu exhibici, na tu závěrečnou, kde už pak potom jsou vybraní a tam to asi má místo. Respektují Valaši a všichni prostě, jako celá Morava a včetně Čech, jako tam nikdo nemá na sebe naroubované písničky, ani Češi. Taky zpívají vůbec jednu písničku, ne. Já jsem je, tam byla, ale nikdy neměli, no, takže... Tak jako tady ty pravidla my jsme odtiskli pro nás, jako co tady dáváme dětem, jo, jeden podle těch pravidel už prostě v tom našem kole. Jo, tady... No, to můžete, ale my podle toho nepojedeme. No, těm dětem tu volnost necháme. Ale proto vaše dítě nebude mít šanci v těm dalším kole. Já si myslím, že se bavíte o dvou kolejích. Ta jedna je přirozenost, ta druhá je soutěž. Pokud soutěž nemá pravidla, tak to není soutěž. Soutěž musí mít stanovené pravidla a jestliže ve vyšších kolech je toto pravidlo jakoby stanovené, tak dítě jednoznačně narazí. Tak to pravidlo zrušme. Může pokud to mě nechat domluvit? Děkuji vám. Pokud vy budete teďka nás držet jako rukojmí, že vy si to chcete zrušit a my se vám všichni přizpůsobíme, tak se domluvte jednoduše. Ve vašich regionálních kolech si to dělejte, jak chcete. Ale počítejte s tím, že v momentě, kdy dítě se dostane nahoru a udělá to jinak,
tak proto zareaguje podle toho, že nejsou pravidla. Vždyť je to přece úplně jednoduché. Jsme tady od toho, aby jsme domluvili, ne a to, o to, aby jsme si vysvětlovali, jak to nejde. Ale nemůžeme z nich dělat nějaké ovce jednotně. Jo? Já si myslím, že... Proč děláme soutěž? Ale co dělá soutěž? Vyhodnotit úplně stejným způsobem. I ten slivák se dá vyhodnotit stejně. Já ze svého pohledu jsem absolutně proti soutěžení lidí. Jsem kantor, neuznávám soutěžení. Sedím tady v podstatě proti jakýmsi svým vnitřním, ale protože to organizujeme, tak to beru jako za své. Mně se nelíbí, že se hodnotí děti. Nelíbí se mi, že se vyhlašuje první, druhé, třetí místo. Ale prostě jsou tady pravidla, které se postupují dál. Tak v regionálních soutěžích si to udělejte podle každý toho, jak to cítí, ale pak budete vědět, že prostě se tam vyskytne porota, která už bude hrát bron a další. A v momentě, kdy vám toto dítě udělá, tak narazí. Stejně tak, jak v soutěži verbířů, když si přečtete statut, tak je tam přesně napsané, co ten verbíř musí absolvovat. A pokud je něco navíc, je to jeho problém. Porota hodnotí jenom to, co je tam napsané. Já bych vám vysvětlil, že tady nejde o to prostě někomu ničem limitovat. Přesně tak. A ta debata vlastně vznikla na základě toho, že